Pane Vrbo, hlavní cíl jste splnili, zvítězili jste v Teplicích. Jaké další položky vaši hráči odškrtli ze seznamu? Tak my žádné položky neodškrtáváme, my sledujeme soupeře před námi a snažíme se je dohánět, to, což si myslím, že dneska se nám to podařilo, 2 body na jednoho soupeře a doufejme, že se nám to bude dařit do konce soutěže. Ty body sbírat dál a že na závěr ještě bude dramatický, doufám, že se do toho zamotáme a že jsme ještě neřekli poslední slovo. Jak hodnotíte první poločas? Vypadal jste hodně nespokojeně. První poločas naší strany byl hodně nepřesný. Samozřejmě, že to bylo zapříčeno i tím, že Teplice dobře blokovali, dobře nás atakovali, nechali nás vlastně v té rozehrávce v klidu a neustále nás napadali. Myslím si, že nám pomohl strašně první gól, že jsme se uklidnili, Teplice možná trošku víc chtěli potom do útočné fáze, najednou se nám vytvářely prostory a myslím si, že třeba ten třetí gól z naší strany byl zahraný skvěle, takže víc prostoru, víc pohybu, víc možná i takové té lehkosti, co nám chybilo v tom prvním poločase, v tom druhém poločase už bylo. Možná i kvality směrem dopředu, protože po změně stran jste byli nemilosrdnější. Ale ono to souvisí s tou přesností a s tím pohybem, protože jestliže jste zbrklí a dáte všechny balony do soubojových věcí, tak samozřejmě potom je to mnohem složitější, ale já si myslím, že v tom druhém poločase jsme měli hlavně mnohem lepší výběr místa a mnohem lepší pohyb a dokázali jsme se i v některých situacích víc prosazovat jeden na jedno, což se nám v prvním poločase nedařilo vůbec. A vypadalo to, že jste se na druhý poločas vyloženě těšili, protože na place jste byli už po 13 minutách. To nás vyhnal rozhodčí, my jsme nechtěli, ale my jsme museli. Blahopřeju k vítězství. Jo, děkuji, mějte se hezky. Nasledanou.